super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Do kin se nám už blíží Avengers Endgame a ani ne za měsíce dozvíme, jak příběh načatý v Infinity War dopadne. Od té doby jsme si prošli celou řadou rozborů, úniků a teorií, a tak si teď shrneme těch 25 nejočekávanějších věcí, které se v Avengers Endgame mohou stát. Takže pojďme na video. A začneme hned možností, která rozděluje fanoušky MCU. Vrátí se Loki v Avengers Endgame nebo ne? Nahrál Loki svou smrt v Infinity War a Thanos ho ve skutečnosti nezabil? Tak jako tak se v Endgame konečně dozvíme pravdu. Tedy minimálně v tom, jestli se Loki v tomto filmu ještě ukáže nebo už ne. Jedna z možných věcí je, že Doktor Strange proklel v Infinity War kámen času ještě předtím, než ho poslal Thanosovi. Kámen totiž zeleně svítil, už když ho Strange posílal a také ho odněkud přičaroval. Mohl ho tedy Strange poslat do budoucnosti přeživším Avengerům, aby ho tam použili v plánu proti Thanosovi? Tak jako tak bychom se v Avengers Endgame měli dozvědět, jaký plán vlastně Doktor Strange měl. V Endgame by měl dostat Kapitán Amerika výraznější roli než v Infinity War. Že by se dočkali odvety s Thanosem, kterému k jeho překvapení chvíli dokázal vzdorovat? Pokud ano, tak by mohlo dojít i na jeho slavnou hlášku I could do this all day, neboli tohle zvládnu dělat celý den, což je něco, co říká, když prohrává v nějakém souboji, ale pořád dokola stejně stává a bojuje dál. Jeden z uniklých obrázků ukazoval, že se Avengers vrátí v čase a znovu se dostanou do bitvy o New York z prvních Avengers. Na uniklých obrázcích byl vidět Loki, který je veden v poutech, Tony Stark v převleku za člena zásahové jednotky a také Ant-Man, Kapitán Amerika a další, jak mají na zápěstích zařízení, u kterých se předpokládalo, že budou sloužit pro vstup do Quantum Realm. Ve filmu se tak dozvíme, jestli Avengers budou opravdu cestovat časem a zda se do bitvy o New York znovu podívají. A jedna z dalších variant předpokládá, že vše dopadne dobře, tedy z toho pohledu, že přežije Pepper a Tony Stark. Na konci filmu bychom se pak mohli dočkat posunu v čase a uvidíme svatbu Tonyho a Pepper, přičemž Pepper už bude těhotná. Poslední šanci zastavit Thanose měl na konci Infinity War Thor. Ten ale zasekl Stormbreaker Thanosovi do hrudi, aby mu mohl nejprve říci, že mu říkal, že se mu pomstí za smrt Heimdala a ostatních. Na tomu Thanos řekl, že měl raději mířit na hlavu a pak lusknul. Už v traileru na Endgame bylo vidět, že si to Thor vyčítá, a tak jestli dojde na další souboj, tak Thor už nebude váhat a rovnou se Stormbreakerem zamíří na Thanosovu hlavu. U Tonyho Starka se očekává více věcí a jednou z nich je, že to bude právě on, kdo nakonec zabije Thanose. Už v Infinity War byl jediným hrdinou na Titanu, který Thanosovi způsobil alespoň malé krvácení a dá se očekávat, že pokud se mu povede dostat zpět na Zemi, tak si sestrojí Thanos Buster brnění a bude to on, kdo nakonec Thanose buď porazí, nebo rovnou i zabije. Hodně očekávaná a pravděpodobná věc je, že se v Avengers Endgame dočkáme cestování časem. Jsou na to připravené jak Time Vortexy v Quantum Realm, Doctor Strange zase mohl zmanipulovat kámen času a cestovat s ním, což by se mohlo ukázat v Endgame, no a nakonec má u sebe kámen času Thanos, který ho také může použít a manipulovat tak časem. Nyní máme v MCU už dva kapitány, nebo přesněji kapitánku Marvel a kapitána Ameriku. Tomu druhému, Chrisu Evansovi, vyprší smlouva a tak se v Endgame očekává jeho smrt, a to nejspíš tím, že se obětuje pro tým. V Avengers Age of Ultron jednak přišla narážka od Tonyho Starka na Endgame, ale také jsme viděli jeho apokalyptickou vizi. V té viděl původní Avengery, jak leží mrtvý na něčem, co připomínalo schody k Thanosovu létajícímu trůnu. Naživu byl ještě Kapitán Amerika, který Tony mu řekl, že mohl všechny zachránit. Předpokládá se, že se tato vize nějakým způsobem naplní v Avengers Endgame, a tedy, že se nejspíš Tony obětuje, aby se tato vize nenaplnila. Infinity War skončila docela překvapivým cliffhangerem, a to, že Thanos lusknul a zmizela polovina všech živých bytostí ve vesmíru. Jedna z nejočekávanějších věcí tedy je, že se v Endgame podaří Avengerům nějakým způsobem oživit tu zmizelou polovinu vesmíru. Potom, co jsme viděli rychlou porážku Hulka na začátku Infinity War, tak očekáváme,
že se s ním opět setkáme alespoň v Avengers Endgame. A to v nějaké jeho silnější komiksové podobě. A jelikož se máme dočkat vyústění příběhové linky Hulka a Bruce Bannera, tak bychom se měli dočkat profesora Hulka, který je silný jako Hulk, ale má intelekt Bruce Bannera. I Tony Stark je bohužel horkým kandidátem na úmrtí v Avengers Endgame. Má za sebou 3 solové filmy, docela bohatý rozvoj své osobnosti a už se chtěl 2x obětovat. Poprvé s jadernou hlavicí, se kterou doletěl až k Chitauri v prvních Avengers, a pak když letěl na Titan bojovat s Thanosem místo toho, aby se vrátil zpět na Zemi během Infinity War. V Endgame by tedy mohl položit svůj život za ostatní. Tohle je spíše vtípek, ale mnoho lidí by rádo vidělo jednoduchou porážku Thanose tím, že mu zmenšený Ant-Man vleze do nějakého tělesného otvoru a pak se zvětší do své maximální podoby. No, asi to neuvidíme, ale i tak v tom můžeme doufat. V Infinity War jsme viděli hlavně mizející superhrdiny a v Endgame bychom mohli vidět zmizení dalších postav pomocí flashbacků. Jednou z kandidátek je dcera Scotta Langa alias Ant-Mana, kterou bude nejspíš hledat potom, co se dostane ven z Quantum Realm. A tak by její zmizení dávalo smysl, co by motivace pro Ant-Mana, aby našel ostatní Avengery a všechny zmizelé zachránil. A něco podobného, jako s dcerou Ant-Mana, bychom měli vidět i u rodina Clinta Bartna alias Hawkeye alias Ronina v Avengers Endgame. I u jeho rodiny se předpokládá nějaký flashback, například když v druhém traileru trénoval střelbu z luku se svojí dcerou. Potom mu rodina zmizí a on se promění do Ronina. Také se předpokládá, že Thanos buď přijde o své již získané kameny Nekonečna, anebo se může naplnit varianta s dalšími kameny z alternativní reality. Ať tak či onak, je dost pravděpodobné, že se ke kamenům Nekonečna dostane i některý z Avengerů, nejspíš Captain Marvel, která získala schopnosti z kamene prostoru, a tak by jí nemělo činit potíže využít sílu i ostatních kamenů Nekonečna. Jelikož Thanos má v kamenu duší uvězněnou duši Gamory, jak jsme viděli na konci Infinity War, tak se dá předpokládat, že ji bude moci navštěvovat a mluvit s ní. To by ho mohlo dovést k tomu, že svého lusknutí bude litovat, a kdo ví, možná bude chtít vše odčinit on sám. Dalším z kandidátů na úmrtí z původních Avengerů je Thor. Ten je zklamaný z toho, že v Infinity War nemířil Thanosovi na hlavu a tak to bude chtít Endgame napravit. Jelikož Thanos má ale pořád kameny Nekonečna, tak při odvetě může silně odhodlaný Thor i tak prohrát a Thanos ho může lehce zabít. Kapitán Amerika už dokázal Thanosovi vzdorovat v Infinity War a určitě s ním bude bojovat i v Endgame, kdyby měl navíc dostat i více prostoru. Takže, co když kapitána nečeká jen smrt obětováním, ale dokonce, že dokoná porážku Thanose a zabije ho? V Infinity War jsme dostali skvělou bitvu ve Wakandě. Jelikož film Black Panther byl kasovní trhák a mělo by se jednat o jednu z hlavních postav pro čtvrtou fázi MCU, tak se dá očekávat, že v Endgame se opět dočkáme filmové Wakandy a nejspíš opět v nějaké bitvě. V úvahu připadá buď čištění zbytku Outriderů, anebo některá ze zemí Wakandu napadne, aby ukradla zásoby Vibrania, když je Wakanda oslabená. Když se mluví o fejkování své smrti, tak automaticky každého napadne Loki. Možností je ale také Doctor Strange, který mohl nahrát svou smrt na Titanu. Přeci jen je to mistr magických umění a určitě si zlepšil své schopnosti, když si prohlížel 14 milionů 605 různých možností souboje s Thanosem, protože v tom musel strávit spoustu času. There was no other way. Co když se tedy na konci Infinity War rozpadl jen na oko a dál bude ovlivňovat události v Avengers Endgame? Jeden z hodně zajímavých uniklých konceptů ukazoval Thanose, který měl velký oboustranný meč. Ten vypadal i perfektně vyvážený, třeba jako dýka, kterou dal Gamoře v Infinity War. Spekuluje se tedy, že by to měla být Thanosova zbraň před kameny Nekonečna. A také, že ji použije ve flashbacku, kde ho uvidíme bojovat na Xandaru o kámen moci. Hodně se také spekuluje o návratu již mrtvých postav, nebo spíš postav, co jsou považovány za mrtvé, ještě před Thanosovým lusknutím v Infinity War. Na seznamu herců v Avengers Endgame se totiž objevila Tilda Swinton, hrající The Ancient One, a také Kate Blanchett, hrající Thorovu sestru Helu. The Ancient One by mohla pomocí svého učení v uvozovkách vyléčit Hulka, který se spojí s Brucem Bannerem, a Hela by zase nějakým způsobem mohla pomoci Thorovi plně ovládnout jeho schopnost Odin Force. Hodně očekávanou věcí také je, že Avengers navštíví Quantum Realm.
Je teď jedno, jestli ho použijí pro cestování časem, nebo třeba jen pro cestování po vesmíru, ale po uniklých obrázcích hraček jsme dostali i oficiální záběry na nové Avengers obleky v druhém traileru. A mělo by se jednat právě o zmíněné Quantum Realm obleky, protože jsou hodně podobné obleku, který použil Hank Pym, když šel do Quantum Realm ve filmu Ant-Man a Wasp. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi do komentářů vědět, jaké z očekávaných věcí byste nejraději viděli v Avengers Endgame, případně doplňte věc, kterou byste chtěli vidět a ve videu jsem ji nezmínil. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.